Humorná inscenace z pera Jakuba Zindulky Tchyně na zabití vyprodala ve čtvrtek 22. listopadu sál Společenského domu. Pódium patřilo manželskému páru, který hráli Anna Kulovaná s Martinem Krausem a jejich matkám v podání Dany Homolové a Lucie Zedničkové. Děj představení ale vybučuje z tradičních stereotypů týkajících se vztahu snacha a tchyně nebo zeď a tchyně. Samotní herci se ale zhodli, že hraje jednoznačně komedie. Taková překvapivá. Je tam hodně zvratů a momentů vtipných a nečekaných a nemůžu víc říct. Ale to super, je to duchařina, procházíme zdí a jako je to sranda. Autor scénáře Jakub Zindulka na inscenaci odvedl kus práce a diváky opět pozval do světa plného smíchu. Jako zkušený herec a hlavně režisér věděl, jak má své kolegy vést. Je to dobrý, ta spolupráce s ním, je to fajn, to příjemný. On jako tak, když je autor, tak přesně ví, co chce a jako umí to krásně rozklíčovat, vysvětlit, jako je to dobrý. Tchyně na zabití je v repertoáru Fanny agentury od roku 2017 a podle pravidla, co dva roky nová hra, se bude hrát ještě příští rok. Jakub Zindulka už má nachystanou další komedii. Takže 2019 v listopadu bude mít premiéru hra, pravděpodobně se to bude jmenovat Vzhůru dolů. A bude v tom hrát paní Štejmaslová, Zdenek Žák, já a ještě nějakou mladou holku nemáme.